Dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka. Nacházíme se na Praze 7 ve Stromovce, kousek od Šlachtovky. A dneska si budem povídat o mojím cestování. Takže nejdřív jsem měl 25 na Palmovku, tam jsem se krásně prošel. Vyfotil jsem autobusy. I ten elektrobus. 58. Tak jsem sedl na linku, znovu na linku 25 a jel jsem do zastávky Výstaviště Holšovice. Když jsem tak jel, tak jsem tak přemýšlel a jsem málem zapomněl vystoupit. Neštěstí jsem vystoupil včas. A koho nevidím, kámoše Lišáka na lince 41. Takže jsem mu nemohl zamávat a natočil jsem video, který dám za chvíli, až budu doma na YouTube. Jak jsem říkal, že jsme ve Stromovce, tak sedím tady u takového rybníčku. Za lavičkou je rybníček s kachnama a liškou. A udívám se krásného počasí. Fouká studený vichr a to mi vůbec nevadí. Jak mám další videjko pro vás, jsem natočil. Mám tam ještě tam budu dávat z toho 22. Jsem jel do Kauflandu, tam do Obory hvězdy. Pak tam mám, myslím, ještě starou tramvaj, ještě tam hodím nějaký videjko ze staré tramvaje. A uvidíme, co bude, a to bude další videjko, co pro vás natáčím. Doufám, že se vám toto videjko bude líbit a omlouvám se, že skoro nejsem vidět. Protože mi do toho páří sluníčko. Protože mám pleť úplně bílou, já tady mám, že skoro nic nevidím. Takže to krátce bude ode mě vše a natočíme něco ze Stromovky ještě. Bude to krátký videjko, to delší se neplánoval. Takže se uvidíme u dalšího videjka. Čau.